Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer. Zašel let's play za zelenkošce. OK. Tak, Grimgor se usadil v krak Asgalu. Má to, co by kamenem dohodil do kradomenu, který nám zabrali tady místní zbouřenci. Zelenáč, tomu se zvyšuje pomaličku bojovnost. Já ještě možná nechám jedno kolo. Uvidíme. V Karakasgalu se postavilo, takže tam máme základ, máme tam i střelci nějaký, ale rozhodně. Počkej, cože tady bylo? Jo. Rozhodně tady postavíme ten chlívek pro kance. Zatím asi vylepšovat úplně nebudu. Nebo má to nějaký... Akorát na verbu střelce, to je k ničemu teďka mi. To je mi teď k ničemu. Barak Davazbak. 9 kol, potřebujeme zvednout trošku... Trošku, potřebuji zvednout ten růst tady. Teď si říkám, jestli ho zvednoume i tady. A nebo jestli tady postavíme, tady určitě postavíme šefu chatrč. Otázka, jestli postavíme tady modly nebo chatrč zase. Modly můžeme ještě zvednout. A postavíme tady modly. Tak. Víceméně vše. Respektive tady můžu ještě naverbovat jednoho střelce. Pro Godrika. Tak. Ono. Taky k čemu, že jo? Zbytečně mi to bude brát peníze, ale... Já bych na to pak zapomněl. Takže asi tak. vztahy. Super? Méně super. Zatím nechtějí. Počkáme ještě. Oni jsou ve válce s knížatama. To znamená, že pokud půjdeme do konfederace, tak budeme ve válce s knížatama. Takže my to musíme na jihu rychle vyřešit. A přesunout se pak na východ, teda na západ. A tam to udělat. Tady jsme v blízkosti. A tady se asi dostaneme do blízkosti... Takhle. To necháme bejt. Teď vše. Vidíme, co tady rudí tesáky. Já myslel, že už jsem se jich zbavil a ono nic. Ono nic. Těch frakcí tady ještě docela dost teda. Au! Ogak útočí. Chopil se příležitosti, což mě trošku štve, protože mi zabere místo, jako... Ogeku? Sereš mi. Hele, možná si to dáme. Protože jsem zvědavý, jestli já budu moc ovládat tu jeho armádu, anebo jenom svoji, anebo co. Uvidíme. Ale už jsme dlouho nebojovali. Tak zajímavé to rozestavení. My přicházíme jako posily tady. Tady je pokřivený měsíc a tady někdy mezi námi bude nepřítel, takže to bude hodně zajímavý. My jim v podstatě vtrhneme dozad. Šup, označ se. Tak. Tady máme dál. Střelci, jízda. A jízda je furt zraněná, jak to, že je furt zraněná jízda? Jízdu pošleme sem, hele. Tak,
Hoši, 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 hoši. Počkej, proč je to rozpojený, ty střelci? Ach jo. Tak. Grimgore, budeš velet útoku pro čelem. Zautočte hoši, dáme vás do skupiny a útok. Útok, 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 a pojď, pojď Grimgore, hele, ty ještě nemáš žádnýho, myslíš, že to tam sešleš, že přestřelíš ty naše, nice. A goblinská jízda. Hele, to už vypadá hezky, tak si to tady dáme do cinematic view a... goblini! Ty král! Ty jsou neskutečně velcí. Ty skočil tady na tě. Akorát možná... dáme povel našim střelcům, ať už se trošku aktivně nezapojujou, protože to tam krapet masakrujou. Tady jo, tady se ještě zapojte. A nebo ne, tady ne, to zvládnou tady borci. Kde máme jízdu, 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 jízdu? Ještě tamhle. To bylo hodně easy vítězství, to klidně mohlo být automaticky, ale... chtěl jsem vidět, jak to proběhne. Hrozný masakr. Počkej, tady někde ještě? Jo, tady byl jeden. jeden samotný chudák tam goblin. Mezi armádou. Ty krávo, 55, 58, 48, 28. Ty vole. To bylo hezký. 7 jich ztratil, on já 47. Neskutečný masakr. Ale ona to byla armáda jenom goblinů, no. Ty goblini jsou hodně slabí. Ty goblini jsou v podstatě jako nejslabší, když se vezmete jako základní jednotky všech těch frakcí. Teda nevím jak chaos a nevím jak hrabata. Hrabata mají jaký poměrně asi slabý jednotky. I když ty mají výhody v typu, jako, že se nevzdávají a takhle, ale... a pak zase se rozpadnou úplně, jo. Když přijdou o šéfa. Což teda ve výsledku všechny frakce se tak nějak rozpadnou, když přijde u šéfa, ale... nebo regimenty všech frakcí. Ale ty goblini jsou taky nejslabší úplně ze všech. Přijde. I ty, no, za bestie, ungoři, no. Jsou taky docela hodně slabí. A ekvivalent. Když možná bych řekl, že ungoři budou o něco silnější. I když jsem to jako statisticky neporovnával. A evidentně loading screen se opět zasekla, takže budeme čekat... já budu čekat, vám to střihnu. Já budu čekat půl hodiny, než se to načte. Rozhodné vítězství. Peníze jsou naše. Sídlo ale asi naše možná nebude. Protože jsme šli jako po sily spíš. Sežereme, doplníme. Sídlo. Takže mě vlastně pokřivený měsíc zabral sídlo. Eparchant. Eparchant. A je vypukne... jo, počkej, tak to nebylo povstání tady, to bylo povstání tady. A to nebylo naše. Válečné úsilí neudělat. Nepotřebuju úplně. Nepotřebuju úplně velení teďka. Minus 1500 jako. Riskovat hněv v Borslíbu, to zase zní tak jako. Melodramaticky strašně. Bůh ví, co se na mě snese teda, ale... dobře. Kde vzniklo... Tady hrozí vlastně povstání. Tady hrozí povstání a tady už skončilo povstání, přesně tady. 10. Dobře, tak kraddomen je jejich, to mě trošku naštvali parchanti teda. Takže mi zůstal jenom Karakasgal.
Jak seš na tom spošluš? Jo, můžeš možná vyjet teďka zase. Otázka kam jako můžeš vyjet, protože tady není kam bys mohl jako vyjet. Mi dělá tady nájezd na mě. Připravím k vraždění. Mlžná hora. Kolik? Nic. Zautočíme. A tady už. To vezmeme pak podzemníma chodbama. Au! Počkej, kdy tam nebylo. Tam nebyla lebka. Tam nebyla lebka, tyhle, když jsem tam... to je jedno. Ach jo. Banda. Ne, já potřebuji teďka zvednout trošku asi Grimgora ještě. On nemůže mít žádnýho. To je takový, že zbroj, síla zbraní, obrana zbraní, pojď sem, hele, pojď sem. Stáhněte se sem, velení, řvoun, velikost lupy, orčí macky, macky divokých orků. Pro orčí macky? OK. Nepotřebuju, asi doděláme tohle, to tu smrtící čepel, sekáčky, zizvěný, dáme mu zdraví. Dáme mu zdraví teďka. Hele, co tady? Jaký to máme, švindlíř? Křesti po bitvě, splnění sídel, zbroj. To je tady zbytečný, protože já nic takového nemám. Tohle si vezmu. Zajáci po bitvě přijmi splnění sídel. A ty sídla totiž už ale neplním, takže to je takové jaksi zbytečné to mít. Máme tenhle ten praporec. Dobrý no. Tak to zautočíme. Ještě se tady podívám, co s namasem. Z toho jsem tady dlouho nechal bez povšimnutí, že bychom tady povraždili ty agenty. Máme jednoho agenta už v podstatě jenom. Nebo si šli podívat, jak to vypadá tady u knížat, abychom měli přehled. Můžeme se jít podívat na knížaty. Podíváme se, uděláme průzkum malý. Ale Baragvar, výborně, to jsem chtěl. Varenský kopce. Můžeme zvednout akorát tohle. Za 1000. Tady je to teďka, tady se čeká 3 kola, dobře, tak zvedneme tohle určitě. Zvedneme určitě tohle. A to je vše. Co náš Godrik tady? Godrik tady zvedá poslušnost, to je hodný Godrik. Jak si počkej, jak je na tom zbojovnosti vůbec? Co blbé? Budeme potřebovat se někam podívat asi brzo. Uvidíme. Jo, boj, ne kolo, boj. Moc střeleckých jednotek. Dáme automaticky. Ještě zdrhle, jo. Tak. Jasně, super. 8 zbroj, dobrý. Bojovnost. Bojovnost se moc nezvedla, ty vole. Jak to, že 85 jenom... Ztráty minus 4? To přijdu vovák, ach jo.
Co se dá dělat? Hele, Wyvernu, dáme mu Wyvernu. Už se na ní čekalo dost dlouho. Jo, počkej, ale ono by se mu měla možná taky přiřadit. Ne, ono se mu přiřadilo asi automaticky, že jo? Jo, automaticky, dobře. Tak, to by dáme... Tady už nic moc nemám, tady jenom to plnění zajací chycení po bitvě plus 15, ale to je dobrý, to beru. Ještě něco. Poslušnost plus 1, snížený... Ne, proč ne? Tak, a ty nemáš moc pět... Obrana při boji zblízka plus 5, odolnost vůči magii, magická ochrana, odolnost vůči ohni, schopnost očarovat štít, zbroj, to už je zabraný. Dáme mu tohle, klasika, on je bojovník, tak s magií se moc nesetkáváme. Obrana při boji zblízka, útok zblízka, to bych možná měl dát ale Grimgorovi tohle, to dáme Grimgorovi. To není pro, anebo to nechám, dáme to Argorovi. Grimgor je tak silný už tak, takže podpoříme tohle. Obsidiánový odolnost vůči magii, opálový odolnost vůči zranění, ale to je dobrý, elektvár, rychlosti, dobrý, tomu necháme, to je fajn. To je všechno tady. Dáme ještě Grimgorovi, on má Gorkovu zbroj, meč proti hrdinům. Dono zvučí magii. O, útok, hele, pasivní schopnost náhradelní škubače holubů. Minus 8, útok zblízka pro nepřátelské jednotky v dosahu. Je dobrý, to se mi líbí. A rubínový, to se mi líbí, ta ohnivá koule, to si nechám určitě. To je všechno. Dobrý, to necháme bejt už. 1900, já mám 1900, kde jsem vzal 1900 ještě. Prachy. Určitě tady. Dobrý. Jedem dál. Jak jsou na tom ty naše vztahy? Si říkám, jestli náhodou teda neovládnout a nedobít i pokřivený měsíc. Tak, hoši, díky. Pomohli jste mi, ale je na čase jít. Ou. Tady vždycky vzniká daleko drsnější povstání než kdekoliv jinde. Možná, jestli to je způsobený tím, jak je ta provincie jakoby vyspělá. Tak. Armádu žádnou nemá. A tady má armádu, helme se. Ou, pan parazitů. To bude zajímavý tam možná. A je nám to stoupá trošku. Tak. To nepotřebuju teďka úplně dvě kola. Ještě upgradeneme tohle, tady je to vlastně všechno postavený, že jo, tady není to, tady je otevřeno ještě, co tady můžu postavit? Že bychom Godrikovi upgradeovali jízdu, protože on má je zkušený nějak extrémně, má je docela dost zkušený. Přemýšlel, že bychom mu je upgradeovali na kančí jezdce. Ale asi nechám tu lehkou jízdu. Necháme si tu lehkou jízdu. Možná, že bychom přidali trolí jeskyni. Oh. Tak musíme trpajzličí důl musíme, to je jasný. Peníze, samý peníze. Samý lesklý šutry potřebuju. Jo, tady tohle, výborně. Moc upgradenout na druhý přístav aspoň. Nebo můžeme zbourat, no ale asi to upgradeneme. A já můžu už Arachna
Arachnaroka. Uctívání pavouku, letoskou pro pavoučí je celý heň pavouků, tak blízka pro pavoučí. Ale člověk musí trošku asi upgradeovat, aby byly nějaký válečné vozy, ty vole. Nic z toho už nemám. Vzduchoplavecký. Ty technologie jsou takový trošku zabitý tady. Máme tohle, protože nějaký pavouky máme. Tak a vztahy. Vztahy. Zhoršují si. Jak to, že se zhoršují? Tady se úplně zhoršují. Jak je to možný? Proč se zhoršujou? Velká mocnost jsme. Smlouvy s krvavou rukou. Počkej, ne, to je pokřivený měsíc, já nechci pokřivený, já chci krvavou ruku. Když mám vák, tak mám mínus, jo? To je dobrý. Přidat se ke konfederaci, heleme se. Sakra, ještě odmítli. Platby. Počkej. Můžu dát tohle. Můžu mi jako zaplatit a... tisícovku třeba. Je jako úplně, vůbec to nedává smysl, jo, tohle. Ale jsem zvědavý, jestli ta hra to nějakým způsobem reflektuje. OK. Tak to jo. Ale ještě nám to hodně zhorší vztahy s těma, s pokřiveným měsícem, takže my budeme muset asi dobít pokřivený měsíc taky. Asi jo, jestli chceme plně ovládnout naše jižní pustiny tady. Myslím, že nám to hezky zhorší vztahy s tímhle. Neprojevilo se to tam, ale s pokřiveným se to projevilo, ne? Je to tam, no, konfederace. OK. Vorgazy, ty vole, vypadní odsaď už. Tam je úplně těžce zmasakrovaný hrdina nějaký. Jdeme na průzkum, tady s namasem. Hele, no to je hezký, že to je tvoje land, ale... Jdi pryč, jo, protože jsi tady děláš diplomatický rozepře. Co tady? To je zase jediná frakce nám tady, jediná osada, jediné město nám tady patří. Hodně debilně tady, proč je tady... Orčí jezdci na kancích. Počkejte, je to stejný. Kde já to stavěl do prkínka? Jestli tam jsou ty divocí orci, že jo? Se na to nepodívám teďka asi nikde. Podívám tady. Jo, to jsou stejný. Já ty divoký orky nemůžu asi sverbovat evidentně z té frakce. Wait. Jo, tady tohle, já jsem si říkal, že to je... Spletl jsem si města. No, to zbouráme tohle, to je jasný. Tohle tam možná necháme. I když je to docela zbytečný. Přístav nám dává prachy, to tam necháme. Tohle zbouráme, postavíme tam věž strážní. Jo. Takže tak. A v Ekrundu, co můžeme postavit v Ekrundu? Je to už tam máme. OK. Posádka, jaká je tam posádka? Posádka je tam špatná, on by to chtěl nějakou posádku, že? Tam taky udělat. To tam je. Protože jsme tady na hranici. Oni můžou tam k tomu? Nemůžou, ale jsme tady dvě sídla. Tam dáme posádku nějakou, tam postavíme. Evidentně pak. Je všechno? Myslím, že jo. Že jsem to všechno tak nějak... A i dodělal. Dobrý. Příkaz. Nemůžu příkaz, jo. Růst. Míra vynucení příjmů, náklady na verbování, kupce místního verbování.
Růst, poslušnost. Ještě něco? Jo, ještě tady. Poslušnost je tady hodně špatná. Růst nepotřebuju. Ale poslušnost plus 2, to mě moc nezachrání, teda to mě moc nevytrhne z minus 17. Tak dáme prachy, teď máme prachy. A... Jo, orgasm má nízkou bojovnost, no s tím já teďka nic neudělám. S tím bohužel nic neudělám. Takže na to se budeme muset podívat jindy. Na tu jeho bojovnost. Tady se snaží furt, tam naverboval ještě hrdinu nějakýho. Samý nájezdy. Vak. Mě štve, že ten vák je za mnou, že není vedle. Kolik má? 10 regimentů. Na něj. Zabojujem si to. Já chci vidět Argorana na tom. Já chci vidět Argorana... na Vajvrně. Si to zabojujem. To je poslední akce z dnešního dílu. Argor na Vajvrně. Jsem zvědavej. Vlastně bude lítat asi, ne? Nebo to bude jako pozemní Vajvrna? Budeme tak jako chodit po bojišti. By měl lítat teoreticky. Jo, lítá. Tak nějak vznáší se. Nic, helejte se. Čelní útok. Síla Gorka a Morka v plném... Střelci samozřejmě vždycky za. Naše jízda, že by projela skrz... Oni mají jízdu na pravém křídle, tak dáme jízdu taky na pravý křídlo. Střelci, vy si udržujte distanční režim. OK. Goblini. To vezmou... Co tady mají? Oh, tady mají další jízdu. To jsou kanci. To se mi nechce líbit trošku. Goblini to trošku tady asi odnesou. Kdo to odnese? Neviditelná garda. A... Celový pláty. Kam s váma? On to je jedno asi. Hele. Argore. Má to nějaký bonusy ta Vajvrna, nebo jako? Možná, že na ní nemůžou pozemní jednotky asi úplně útočit. Uvidíme. Afford you great flexibility, Commander. Scout and harass the enemy as they maneuver. OK, to je poprvé. Máme nějaké letecké jednotky. Kdo má ještě letecké jednotky? Trpajzici mají gyrokoptéry, že jo? A ti upíří rabata. Teď tohle, kdyby měl Grimgor? A tu jeho ohnivou kouli. Já bych mohl dát Argorovi tu ohnivou kouli, protože to je předvěděl vlastně, to je amulet, že jo, nebo něco takovýho. Ty vole, tak to by byl masakr. A teď mu dám rychlost. Zautočte! Tak, zautoč. Dej si lektvar. A vy zautočte. Ty král. Do prkínka.
No, do prkínka. Ale pomožte tady našim jezdcům. Tak. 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 Hoši, tady se trošku bojuje. Oni jsou v té skupině, nebo byli. Hele, stáhněte se, jo. Tam jsou borci, aha. Mhm. No, ano. Ono, goblini proti borcům, to není moc dobrý. Ale ukaž těmhle s těm borcům, začet toho Wyverna. Tak, tohle je masakr, ta Wyverna. Tak, to je masakr. OK. Tak to je neskutečně OP. Oh, ty vole. Přestaňte koukat a běžte jim někdo pomoc. Tam je hrdina, aha. Ukaž hrdinovi, jak se to bojuje. Dělejte, utíkejte. Ne, běž mu naproti, hezky naproti. Musíme trošku posílit. Posílíme velení, ať nám nikdo nezdrhá. Tak, hezky. A... to má půlka zdraví. Ty vole. On je jenom lehce zadýchaný. Počkej. Já, on už mi to neukáže, tu jeho kartu. Ne. Ah, škoda. Chci vidět čistě ty HPčka při tom útoku. Ono, útok z toho vevrnou na jednu postavu asi není úplně nejlepším. Oh, teď hezky zasáhl. Ale na celý regiment, když zaútočí, tak je to neskutečný masakr. Nic, skončíme. Končíme bitvu a ukončíme i díl. Protože ono se bude zase strašně dlouho nahrávat. Hele, ale nakonec jenom 39 jich zabil. On jenom zase tolik zase upřímně nebylo. Ty to schytali, chudáci. A on se to nahrávalo nějak rychle. Hezký prachy, ty jo, ocelový pláty to nějak schytali. Sám připletli, oni tam bojovali s tím hrdinou, no, ještě s regimentem. Tam byl regiment a hrdina proti ním. Goblinní vlčí jezdci to schytali. Zabili jenom 5. Protože ty se dostali do křížku s borcema na kancích. Temní orci 25. Temní orci, vlastně my jsou nově teďka, že jo, 25, no výborně. Kdo tam byl? 81, ty král. Neviditelná garda, 42, hezky. Krvavé šípy, jenom 8. Vaši, kam jste stříleli? No, střelci celkově. Neviditelné šípy. Viditelné šípy?
Neviditelné šípy 32, to je dobrý. Temné vlny 4, temné vlny taky schytali od borců. Dobrý, sežereme. Zdrhá. Tak tvar odolnosti. Doplňuje s bojovníkům body zdraví? Sám, aha. Ale možná bude v okolí... Ne, sám. Snad to nikdo neschytá úplně. Snad to přežijou vlčí jezdci a hlavně ocelový pláty. Tak přesně ty dva regimenty to schytali. Nic, ale naverbujem znova ocelový pláty, počkej. Vlčí jezdci nebyli pojmenovaní, tak je to v pohodě. Nebo ty gublini, myslím, že ne. Ocelový pláty, já si tě píšu, jo. Ty jsi měl... co to bylo? Orčí borce. Ocelové... pláty. A to je výjimečně, jo, protože máme spousta jednotek, takže je to víceméně jedno. Kdyby to bylo, jak to bylo dřív u bestií, tam se taky podařilo u někoho takhle, nějakého chudáka, tak... Vlastně o smůlu, no. No nic, halejte se. 11 000, 12 000 máme, 7 700 v plusu. Ovládáme celý jižní pustiny, teď se tady vrhneme na svého spojence. Útočíme na poslední baštu vysokých hůzů. Kdo by to byl řekl před 40 díly? Každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za zelenou košce, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.